Tak. Pan Odvárka je tady. Dobrý večer. Jste přišel rovnou z lázní, ne? Muž chtěl spáchat pojistný podvod, tak si usekl nohy. Čisté řezy se ale policii nezdály. To je celý šílený. Ten si kvůli pojistce seká nohy a ty říkají, to je divný, nesek vám to někdo. A pojišťovna se nakonec radovala. Muž se převlekl za policistu, aby sestře k maturitě propašoval taháky. To chápu, divím se, že ho tam pustili do té školy, ale asi jo. Medvídek mýval, uvízel na sloupu a nemohl slézt dolů. Pomohli mu až brněnští hasiči. To se stalo v Brně, tam se dějou věci, které se jinde nedějou. I mývalové se tam chovají jinak. No a další auto v kolejišti na Barandově. Může za to navigace, hájí se řidička. Klasika, píší lidé. No to je klasika a tohle to je k tomu sexismu ještě. To vůbec nevím, co to znamená. Ale dám vám čas si to prostudovat. Jo? OK, je to tajné, OK. Tak to by dneska stačilo.